tomto videu vám krok za krokem ukážeme, jak používat svou novou horkovzdušnou fritézu Foliamo Migliore. Než začnete vařit, zapojte zástrčku do zásuvky. Displej se na chvíli rozsvítí a tlačítko Start začne blikat. To znamená, že je zařízení připraveno k použití. Pro zapnutí horkovzdušné fritézy se dotkněte tlačítka Start. Díky vestavěnému bezpečnostnímu systému pro děti reaguje ovládací panel nejlépe na dotyk větší plochou, proto doporučujeme používat palec. Jakmile se displej rozsvítí, vložte potraviny do koše. Pro výběr programu použijte tlačítko Menu. Při prvním stisknutí začne blikat program na hranolky. Ikony programu nejsou aktivní tlačítka a nestiskují se, pouze ukazují, který program je zvolený. Každým dalším stisknutím tlačítka Menu přepínáte na další program, dokud nenajdete ten požadovaný. Po výběru programu jednoduše vyčkejte 3 sekundy a fritéza se automaticky spustí. Po spuštění programu můžete nastavení ručně upravit podle svých preferencí změnou času nebo teploty vaření. Pro prodloužení času stiskněte a podržte tlačítko Time. Časovač se začne automaticky zvyšovat. Pokud chcete čas zkrátit, držte tlačítko, dokud časovač nedosáhne 1 hodiny a 5 minut. Poté se přetočí a začne znovu od 5 minut. Teplota se nastavuje podobným způsobem. Pro zvýšení o 5 stupňů se jednou dotkněte tlačítka Temp. Pokud chcete teplotu snížit, držte tlačítko, dokud hodnota nepřekročí 210 stupňů a nepřetočí se zpět na 80 stupňů. Po dokončení programu zařízení automaticky přejde do režimu ohřevu a udržuje teplotu 80 stupňů po dobu 2 hodin. Pro vypnutí zařízení stiskněte a podržte tlačítko Start přibližně 3 sekundy. Pokud chcete jídlo samostatně ohřát, můžete ručně aktivovat režim ohřevu pomocí tlačítka Warm. Ve výchozím nastavení je program nastaven na 2 hodiny a čas lze upravit pomocí tlačítka Time. Teplotu v tomto režimu nelze měnit. To je vše. Nyní jste připraveni začít s přípravou chutných pokrmů. Dobrou chuť!